všechno žilo hokejem, plno žilo Kometou, Hvězdou. To byl soubor skvělých hráčů a bylo to, hlavně to bylo mužstvo, které chtělo vyhrávat. Český hokej v reprezentaci byl na té nejvyšší úrovni, tak Kometa byla na té nejnižší. Dopadlo to tak, že jsem se šel dobrovolně hlásit na vojnu, abych mohl z Komety zmizet, protože tady to šlo úplně co grunt. Někteří tady ti pánově Nebora poslali do konkurzu. Ten Nebora doteď máme schovaný v trezoru. Já jsem byl takový dost steklý dítě, já jsem nedokázal prohrát. Na ten pocit jsem čekal 20 let. Najprv bylo těžké vlastně uvěřit tomu, že se to fakt stalo. Pokud oni nám takhle postaví ty tři hráče, tři útočí na stranu, je nesmysl stavit hráče na Martina. To máte i s klapkou, jo. Ty krásu, to je velký film.